Tak, dobrý den, já bych vás chtěl všichni přivítat na dnešním kulatém stole. I to, že jste si udělali čas i v tomhle párném letním dni, ale téma je pro vás všechny blízké nepochybně a více než důležité, takže téma je preskripce léčivých přípravků a péče o pacienty s chronickým onemocněním v primární péči. Myslím, že jsme o tom diskutovali už hodně. Scénář toho dnešního dne, už jsme si to řekli, uděláme krátkou prezentaci, opravdu velmi stručnou, jenom proto, aby jsme to téma, které je řešeno, uvedli a pak přijde na to nejdůležitější. To znamená na diskuzi v panelu, na kterou se moc těšíme. Já předám slovo teda Tomáši Doležalovi, který by se zhostil jak moderace, tak i úvodní prezentace. Díky. Já moc děkuji, Davide, za pozvání. Já budu velice stručný, protože, jak to zaznělo, to téma jakoby prostupuje těmi diskuzemi o vlastně roli primární péče, případně její posilování, což je, jak si ukážeme, něco, na čem se asi všechny strany shodnou, je otázka, jakými nástroji posilovat tu roli. Já mám hrozně rád, to je jediný slide, Jakube, který jsi viděl, a to je, já mám hrozně rád tu obecnou definici lékové politiky, že jo, kde vždycky je ten trojúhelník, dostupnost, kvalita, náklady. A tyhle vlastně tři věci se snažíte jako vybalancovat. A vlastně, když se tady budeme bavit o dostupnosti léků v primární péči, preskripci praktiků, tak je to tady i o tom, jo, protože ta dostupnost je jasná. Chtěli bychom, aby jsme vždycky jako všechny léky dostali od svého praktika, což nám nejvyšší lékař. Na druhou stranu musíme zajistit, aby ta služba byla jakoby kvalitní i na té jako primární úrovni a zároveň teda tady hrajeme nějak jakoby z náklady toho, jestli jako pojišťovny jsou vlastně ochotny všechny léky pustit bez toho omezení na nějakou omezenou síť. To, že ta potřeba jako předepisovat čím více a více léků v primární péči, to vás nemusím přesvědčovat, to hezky ukázal už ten jako úvodní panel, který jste měli. Já jsem si možná tady, to může být zajímavé, vlastně z takového toho posledního evropského šetření, protože bohužel ÚZIS úplně jako nepublikuje pravidelně prevalenční incidenční data různých diagnóz, ani zatím z Národního registru hrazených zdravotních služeb. Tak jsem si vytáhl z takového toho evropského šetření, které probíhalo naposled v Čechách před 10 lety, kolik vlastně máme lidí s těmi základními diagnózami. A když se na to podíváte, tak ta čísla jsou fakt vysoká. A netýká se jenom milionu diabetiků, týká se to samozřejmě 2,5 milionu hypertoniků, 1,5 milionu dyslipidemiků, lidi s různými typy bolestí je obrovské množství. Když si sečteme astmatiky a chopen, tak jsme skoro někde na 900-800 tisících a tak dále. Protože to v obrovské masy lidí je otázka, kdybychom jakoby je svěřili pouze do péče jako specialistů, tak by to asi úplně nemohlo fungovat, protože kapacitně ta průchodnost tím systémem být jako nemůže. A samozřejmě tohle se jenom v čase jako zhoršuje se stárnutím populace. Kde jsou ty nevýhody omezení preskripce na specialisty? Můžeme se za chvilku bavit o tom, kde jsou ty výhody. Myslím, že jich bude přece jenom méně než těch nevýhod, ale když jsme to dále dohromady s Davidem ty body, tak vlastně jsme vymysleli těchto 6 základních bodů. Bez pochyby to, jak jsou dneska objednací doby k některým typům specialistů, může zpožďovat zahájení té racionální preskripce. Když se podíváte, jaké jsou dneska objednací lhůty k revmatologům, jaké jsou dneska objednací lhůty do centra na preskripci třeba léků proti osteoporoze, tak tam to zpoždění může být fakt veliké, což v rámci těch diagnóz už může být docela zásadní. A zároveň některé ty kapacity jsou prostě malé, nízké. Zase osteoporoza, 90 osteologů na 700 000 lidí a tak dále. Mohli bychom jít jako tu diagnózu po diagnoze. To, co ale je možná neméně důležité, jenom si to méně dokážeme spočítat, je ta koordinace. Že? My si za chvilku řekneme, že v nějakém zdraví 2030 je hodně vysoko disease management, koordinace léčby chronických onemocnění a kde jinde než u toho praktika by se vlastně ta preskripce měla zbíhat a on by měl tím, kdo vlastně nejenom manažuje pohyb toho pacienta systémem, ale manažuje i tu farmakoterapii. On je ten, který dokáže nejefektivně identifikovat lékové interakce, nahlížet do lékového záznamu, manažovat nežádoucí účinky. To se jako nedá nahradit vlastně nikým, protože v rámci těch multiorgánových onemocnění, prostě když má pacient svého neurologa, diabetologa, internistu, dermatologa, tak prostě nikdo z nich si této role jako nikdy není schopen zhostit. Bez pochyby, byť to zatím nemám úplně spočítáno, je tenhle ten pohyb pacienta systémem pro recept, pro preskripci
nákladnější i z pohledu jako vykazovaných výkonů, protože když už někdo přijde si pro recept, tak ten nemá lékař, vystavení receptu jako není ohodnoceno, že je to vždycky provázeno nějakým výkonem, kontrolní vyšetření a tak dále, takže tak to generování těch zbytných nákladů tam bez pochyby bude. A to, co si musíme uvědomit, jsou to i zbytné náklady na straně pacientů, dojíždění, pracovní absence, zbytečné návštěvy jenom proto, že nemůžu předepsat. To, co možná zůstává v pozadí, ale ať se nám to líbí nebo ne, dneska pacient vnímá svoji léčbu nebo to, že byl dobře zaléčen, že dostal jako recept, že dostal lék. Když ho nemůže dostat do toho svého praktika, tak to vytváří, jakoby, já jsem se ho dovolil nazvat, nemyslím to nějak negativně, ale trošku vytváříme lékaři jakoby různých kategorií i z pohledu přístupu toho pacienta. Jak to, že ten můj praktik, kterému já důvěřuji, řeším s ním všechno, najednou nemá oprávnění napsat nějaký lék, který já významně potřebuju. To bychom úplně neměli podceňovat, protože ta důvěra pacient-lékař v tomhletom je celá zásadní i pro nějakou adherenci a dlouhodobou úspěšnost léčby. Tady je celá řada dokumentů, kde je to hezky napsáno, nebudu je tady opakovat. Víte, že ta pozice primární péče je dlouhodobě vyzdvihována nejen v národních a mezinárodních dokumentech, tohle sem úplně nepatří jako ve smyslu preskripce, ale samozřejmě je to tady jakoby jasně dáno. Vy jste se tím opakovaně jakoby zabývali v rámci koncepce změn primární péče a vždycky ty kompetence, možnost preskribovat, možnost mít jaksi kontrolu nad co největším medikamentózním armamentáriem se tam vždycky objevuje. Vím, že v minulosti to bylo v různých koncepcích SPL, SVL a je nutno říct, že mnoho těch věcí se opravdu jako povedlo. Já když jsem se díval na takový ten dokument SVL zhruba z těch 5 let starý, kde byla vlastně ta příloha, byla tabulka těch léků, které je potřeba uvolnit, tak se toho hodně jakoby povedlo. Jenom možná to jde pomalu, možná to jde nekoncepčně, možná to jde jakoby najednou v takových vlnách, když se otevře to okno. To znamená, kdyby jsme byli třeba 5-6 let zpátky, tak tyhle ty léky by preskribovat jako možné nebylo. Dneska se preskribovat dají. Že? Je tam celá řada léků z urologie, zase ta močová inkontinence, to jsou dneska jako 100 000 lidí, to urologové nezvládnou. Jsou tam už konečně i COUS-2 selektivní léky, je tam gabapentin, pregabalin, postherpetický neuropatie a další typy neuropatí, velice častá diagnóza. Už jsou tam konečně i léky na terapii demencí, které taky nebylo možné preskribovat. Nicméně, jak se vyvíjí ta farmakoterapie, jak vlastně se posouvá epidemiologie a diagnostika chronických stavů, tak se tam objevují jako nové výzvy a nové otázky. Tady jsou ještě některé ty minulé požadavky, které zatím nebyly vyslyšeny, třeba některé kombinace analgetik. Asi nedává vůbec smysl, aby praktik nemohl přepisovat nějaká analgetika. Že? Léčba bolesti je prostě základní a léčí jakoby každý, řeší každý. Otázka některých topických forem dneska při té široké prevalenci asi taky. A pak tady máme některé nové skupiny, které jako vyžadují diskuzi a vyžadují řešení z mého pohledu. Bez pochyby jsou to bisfosfonáty jako základní lék osteoporózy, že tam díky VZP a tomu programu, který platí od 1. dubna, jsme se dostali do situace, kdy praktici jsou motivováni diagnostikovat, posílat, ale nemohou jakoby léčit. A při kapacitě osteologů prostě ty lidé budou běhat někde mezi nimi, protože budou čekat na vyšetření, takže tam asi, vím, že SÚKL to má v plánu revizí, tam bychom se už všichni přimlouvali, aby to bylo co nejrychleji, protože ta situace není dobrá. Je to otázka managementu diabetu. Vím, že jste se tím zabývali na kulatém stolu zdravotnického deníku. Je otázka, jestli některé ty základní skupiny antidiabetik, jako jsou thiazolidindiony, SGLT2 inhibitory, třeba repaglinid, ale i možná GLP-1 antagonisté, které už dneska patří vlastně do druhé linie léčby, často po metformínu, mají být omezeny na diabetology, kteří už se nestarají asi o 30-40% diabetiků, že to jste viděli v těch číslech, které jste prezentovali minule. Je to samozřejmě otázka celé pneumologie, nebo respektive těch velkých kategorií, jako je astma a chopen, kde jsou dneska 100 000 lidí, to znamená fixní kombinace, tam to se hází takovým paradoxním situacím, že praktik může preskribovat ty monokomponentní léky, ale nemůže preskribovat ty fixní kombinace, což nedává vůbec smysl z hlediska adherence nebo nějakých doporučení. Je to otázka samozřejmě případně nových antikoagulancí, nevím, to je možná složitější diskuze odborná, ale tohle je všechno jakoby na stole k diskuzi a tady bych já skončil, abych nebyl moc dlouhý a možná bychom rovnou dali slovo panu doktoru Šonkovi a paní doktorce Kulhánkové jako za pozici praktiků. Za mě děkuju a těším se na diskuzi. Děkuji za tu prezentaci.
Já myslím, že tam vlastně zaznělo úplně všechno. Ty skupiny léčiv, které tam zazněly, to je to, co nás opravdu jako nejvíc v tuhle chvíli pálí. Já bych možná, určitě nás trápí diabetologie, kde se staráme opravdu o 40% diabetiků a mnohdy končíme tím, že musíme předat pacienta diabetologovi ne, protože by to byl pacient komplikovaný nebo že bychom si nevěděli rady s jeho léčbou, ale protože prostě narážíme na tu administrativní překážku a nemůžeme preskribovat léčbu, která by umožnila pacientovi dostatečnou kompenzaci a také tím zabránění rozvoje onemocnění do těch komplikací, kterým bychom měli předejít. Ta osteoporóza byla zcela jasně popsána. Ten program, který máme z VZP a který postupně přebírají všechny ostatní pojišťovny, nevznikl náhodou, vznikl na základě evropského srovnání, z kterého jsme vyšli jako země, kde se úplně osteoporóza léčí úplně nejhůř z celé Evropské unie. Máme 80% poddiagnostikovanost, 80% podléčenost a ten důvod je jednoznačný prostě proto, že o tuhle diagnózu se nemohla starat primární péče. To znamená, ten program jde správným směrem a v tuhle chvíli narážíme na to, že motivujeme lékaře, aby zachytávali osteoporózu, diagnostikovali, chceme, aby ji léčili, ale nemáme k tomu odpovídající arzenál. Já doufám, že se to velmi rychle změní. Ale ta osteoporóza je přesně ten příklad, proč si myslíme, že by ta preskripce měla být co nejširší pro praktické lékaře. Prostě chronická populační onemocnění nelze zvládat ve specializovaných ambulancích, ve specializovaných centrech, musí ta léčba prostě probíhat v primární péči. Já bych možná se vyhnul té debatě o těch jednotlivých skupinách. Já nechci tvrdit, že preskripční omezení jako taková nemají smysl a my určitě neaspirujeme na to, abychom předepisovali veškerá léčiva, jen si myslíme, že by primárně mělo to preskripční omezení být dáno stavem pacienta, nějakými funkčními kritérii pro poskytnutí té léčby, nikoliv odborností lékaře. A já jsem se snažil dopátrat a musím říct, že mě úplně nejvíc a všechny praktické lékaře trápí preskripční omezení kategorie L, to znamená tam, kde je možná delegovaná preskripce, kde já vím, že bych pacient profitoval z nějakého léku, ale musím se zeptat ambulantního specialisty, jestli ten lék smím psát. On mi dá na rok svolení a já ho předepisuju, ten lék. To se mi zdá být z mnoha důvodů velmi jako nesmyslné řešení. Snažil jsem se dopídit a asi nikdo z nás tady už není pamětník u toho stolu, jak tu sedíme, protože jsme všichni víceméně mladí lidé, tak jak to vzniklo. A naši pamětníci nám tedy říkali, že to vzniklo v 90. letech, kdy ten systém přecházel vlastně ze socialistického zdravotnictví na ten systém, který máme dnes a měli jsme velmi omezené zdroje finanční za prvé a za druhé bylo velmi málo léků, které byly velmi drahé. Na rozdíl od lékařské práce, která byla velmi levná. Takže se asi v jistou dobu zdálo býti účelné, že ty léky nemůže používat každý lék, každý specialista, tak, aby byla zajištěna jejich nějaká efektivní distribuce k pacientovi. Nicméně jsme 30 let jako zpátky. Jo? A mně se to zdá být tak jako v jisté době byl pokrok, když se zavádělo všeobecné volební právo, že se řeklo, že teda můžou volit muži, ale nemůžou volit ženy. Dneska už by to asi těžko někdo jako byl schopen obhajovat jako dobré řešení. Takže jsme někde v tomhle stádiu zůstali s tím preskripčním omezením skupiny L. A já bych možná ten svůj úvod zakončil teda řečnickou otázkou, jestli tady u toho stolu sedí někdo, kdo by dokázal velmi jednoduše a stručně vysvětlit nebo najít nějaký rozumný důvod, proč by to preskripční omezení L ještě mělo existovat v roce 2023. Děkuji. Tak já bych žádal teď slovo paní doktorce Chulánkové a pak panu docentu Bíbovi a potom bychom přešli třeba k ministerstvu a k SÚKLu a pojišťovnám, jestli souhlasíte. Já děkuji. Kdo si pamatuje, jak vzniklo ELKO, tak to prosím řekněte. To si teda nepamatuji. Akorát vím, že volební právo žen získali ve Švýcarsku ženy v 68. roce. Jako jedna z posledních evropských zemí, nebo poslední? No, vraťme se k tématu. Já si myslím, že to všechno podstatné už tady zaznělo. Když se vrátíme těch 5 let zpátky, kdy jsme předávali teda ty seznamy 2018, tak skutečně k nějakému posunu došlo. Některé ty léky byly opravdu uvolněny plně, některé bohužel se právě přesunuly z té kategorie P do kategorie L, což já
vidím trošičku také jako nesmyslnost, protože prostě za tu preskripci vždycky odpovídá ten předepisující lékař. Já uvedu jenom takový triviální případ z praxe, kdy vlastně pro dětské lékaře je denním chlebíčkem léčba atopického ekzému. Téměř všechna základní topika jsou právě v té kategorii L. Nedovedu si představit, že budeme všechny ty děti posílat, nebo že by praktický lékař pro děti měl čas na to, aby obvolával dětské dermatologii s tím, že může teda předepsat ten příslušný lék. To si skutečně nedovedu představit. Neřkuji o tom, že odbornost dětský dermatolog, to je vlastně to, abyste pohledala, že jo? To jsou opravdu... Přesně tak. Objednací doby o tom už vůbec nemluvím. Já už víc asi k tomu nemám co dodat. My jsme zažili jinou story, že nám Elko dali do péčka, co se týká těchto léků, nicméně ta omezení byla naprosto stejná, takže podvod. Jo, z mýho pohledu podvod, protože jestliže omezení pro L přesunout do péčka, tak je to takto. Nevím, jestli pan bývalý ředitel v podstatě nemocnice nejmenované na Vinohradech v podstatě vzhledem k té lokalizaci měl takový vliv, že se tomu tak stalo. Já si skutečně myslím, že v podstatě cena práce lékařů se zvedla podstatně. Je často mnohem větší než je cena léků. Či ta situace se změnila a je potřeba z tohle taky vycházet. A nevím, proč bychom v podstatě měli dublovat ještě tu cenu v podstatě té léčby, protože bavíme se teď o léčbě, nikoli o jednom segmentu. Tím, že ji uměle prodržujeme, že tam dáváme další a další naprosto zbytečné mezičlánky. A ty mezičlánky ještě točíme. To není tak, že vám jde jenom jedno. Každý rok, nebo si řekne, tak já potřebuji na řadit náklady specialista, tak každého 4 roku ke mně choď, chlapče. Já si to vykážu pojišťovně normálně, kompletně to zaplatí pojišťovna a náklady já mám nulový. Proč bych se o to staral? Teď mi to strašně vyhovuje. Já si optimalizuju budget. Já dělám všechno o to. To nemá zrcadlený to vůbec nic společného a nemá to taky společné vůbec nic s medicínou 21. století. Protože jestliže já můžu psát Elko a nesu důsledky za tu preskripci, opakuju, nesu důsledky za tu preskripci, tak jako jak je možné, že tam je někdo jiný ještě. Takže já si myslím, že skutečně ty Elka jsou v podstatě kamenem úrazu v současném systému a měly by být nahrazeny. Otázka je, jakým způsobem a jak. A samozřejmě tady k tomu dojdeme, protože můžeme přijít s revoluční myšlenkou, zrušíme všechny Elka, což tady vidím, už tady na panu náměstkovi, že má těžké stenokardie, protože se to týká 40 000 doktorů. Můžeme jít v podstatě i takovým krokem, který nás naprosto uspokojí, to je, že každému Elku bude paralel, tím pádem to bude psát jenom praktik a samozřejmě tam je potřeba v podstatě a máme i možnosti ty indikace si sledovat a máme to možnost pohlídat bez jakýchkoliv dalších problémů. To je podle mě systémové řešení, protože never ending story v podstatě s tím, jak to v současné době probíhá na SÚKLu, to je prostě záležitost na léta. A jako skutečně tady není cesta v podstatě k rychlé nápravě. Čili tolik jako můj pohled na věc. Tak Já bych možná se také, když jsem byl tacitně vyzván, k tomu bych to okomentoval. Ono přirozeně došlo k nárůstu uvolnění toho preskripčního omezení. Nicméně ty nárůsty byly poměrně marginální. A už to tady zaznělo, pokud dáme na jednu stranu té masky těch misek vah, to, že ta cena práce stojí něco, a máme tady klinická vyšetření a epizody péče, a na druhou stranu těch misek vah dáme tedy ty náklady na ty léky, tak nepochybně i z hlediska plátců se pouze z hlediska budgetu je jako efektivní opravdu podpořit tu snahu a naopak navýšit ten počet tedy léků, které mohou být preskribovány praktiky. To je jeden moment, to znamená, z hlediska nákladového nepochybně dochází k nárůstu. Na druhou stranu je tady balans z hlediska toho objemu té práce a těch výkonů, které nám generují další finanční zátěž. Ale pak to je ještě druhý moment a ten je nepochybně z hlediska systému mnohem významnější. A to, jakým způsobem a čím mohou profitovat naši pacienti, naši klienti. A tady myslím, že ta otázka je naprosto jednoznačná a když se podíváme na ty léky, které opravdu v tuto chvíli diskutujeme, tak vidíme, že jsou součástí možností předpisování rovněž u lékařů v jiných zemích primární péči a nedává z tohoto úhlu pohledu žádný smysl, abychom je drželi opravdu v těmito preskripčními omezeními. To znamená, za mě určitě je to o další diskuzi, musíme opravdu velmi jemně balancovat, co přesně, nicméně my jsme se jako VZP přihlásili k té snaze a myslím, že je opravdu na čase tu debatu dofinalizovat.
Tak já prosím Jakuba Dvořáčka, slyší tu debatu, vnímá tu debatu, existují tady řešení buď, jak už tady zaznělo, to zopakuji, jakoby jednotlivá, jít po těch skupinách nebo udělat nějakou systémovější změnu a minimálně třeba o těch Lkách, to je asi na stole. Tak Jakube, jak to vidíte vy? Ale v zásadě asi víme všichni, jako, že jít jakoby tím schvalováním jako jeden po druhým a dlouhodobě není udržitelný. Budeme muset najít formát, který bude mít šanci a zrychlit celý ten proces. Na druhou stranu, a já si tímhletím, ne že bych to nechtěl komentovat, ale protože si myslím, že paní ředitelka Storová tam má k tomu zajímavý další data, i z hlediska toho, jak se vlastně k jednotlivým léčivům vyjadřovaly třeba zdravotní pojišťovny, tak já si myslím, že to je jenom na debatu zdravotní pojišťovna, odborná společnost. Jsem za, aby jsme šli cestou, která bude třeba kolem definice těch jednotlivých skupin a aby jsme ten proces zrychlili a aby to určitě šlo jako řekněme plošnější rovinou. Na druhou stranu si musíme říct, jako jakým způsobem teda se k tomu vztáhnou pojišťovny a následně, aby jsme třeba měli nějakou práci pro ty jiné specializace. Že? Ono přece jenom těch ambulantů je hodně a když jim tohleto vezmete, tak nevím, co jim úplně jakoby zbyde, kromě nějaké diagnostiky. Je to teda i potom jako mít guidelines, který pro vás budou nezbytný. A jenom když použiju, a asi to není úplně vhodný příklad, jako, ale zkušenost těch posledních měsíců, jasně, že naprostá většina praktiků i pediatrů přistupovali k antibiotikům velmi racionálně a využívali ty listy, které jsme posílali. Na druhou stranu jsem se taky setkal s poměrně velkou skupinou lékařů z této oblasti, který raději poslali pacienta do lékárny, aby přišel, i když věděli, že ten přípravek prostě není k dispozici, že ho nemůže ta lékárna vydat, jako, ale aby měli prostě ten dobrý právní pocit jistoty, že teda se pokusili ho vydat, jako, tak ten pacient putoval tam a zpátky, jenom proto, aby tohle jako proběhlo. To znamená, není praktik, jako není pediatr jako pediatr. A tohle to jsou prostě věci, které musíme vzít v potaz. Já bych možná, nevím, jestli chcete na to krátce reagovat, ještě k tomu, co jsi říkal, aby specialisti měli co dělat, ono se nezdá, že by jako neměli práci. Naopak se zdá, že ten současný systém jako je zahlcuje a neskutečně protahuje ty objednací lhůty. Že? Takže k ním se vlastně ten člověk, co potřebuje tu péči, se k ním vlastně jako nedostane, protože tam stojí těch armádů a těch lidí, co si jdou pro ten recept. Jo? Nebo aspoň to je moje jako vnímání toho systému, že to, co říkáš, asi, když jsem viděl ty počty těch pacientů s těma diagnózama, úplně jako nehrozí. Jo? Nebo zase, ale nemám na to čísla. Ale jenom jako vím, co se prostě stane jako v tom následujícím kroku, prostě představím si vědeckou radu a představím si další. No jasně. Vypukne prostě, nás je dost a my to zvládneme. Jasně. To znamená, všechno to musí být jako rozmyšleno tak, aby to šlo dělat jako ne jeden po druhým, ale plošněji, ale zároveň jako tam je potřeba se připravit jako na velmi emotivní diskuzi, která bude vyvracet jakoby ty dlouhé čekací lhuty a tak dále. Mm-hmm. Ale já jsem na to jako připravený a myslím, že to bude jako nesmírně zajímavá práce a určitě prostě to dává smysl. Budeme si určitě muset říct, jako kde a za jakých podmínek jsou ochotní uvolňovat tu preskripci i zdravotní pojišťovny. Jo, protože tam pořád jako v některých případech jako vidíme tu nechuť to pustit, to znamená nějaký rácio tam prostě musí být. Tak, můžu jenom bleskově zareagovat? Já jsem chtěl reagovat právě na tohle. Já si myslím, že pokud je nějaká specializace, která by jako smysl svojí existence odvozovala jenom od toho, že má nějaké výlučné právo preskribovat některé léky, tak je to dost tristní. Musím říct, že mě to tady minule na tom kulatém stole z diabetologie šokovalo, ta plná upřímnost, kdy se řeklo, a co budou dělat diabetologové, když všechny léky na diabetes budou moct psát praktici. Já si myslím, že tak není. Zrovna v té diabetologii máme velmi sofistikovaně nastavená pravidla, kdy ten pacient má putovat k specialistovi a není to o té léčbě a myslím si, že to je zbytečná jakoby berlička. Myslím si, že tenhle způsob těch elek je jeden z důvodů, proč máme 2x větší kontakt pacienta se zdravotním systémem, než mají v civilizovaných zemích, možná i třetí, nebo 3x větší. A možná
vás potěším, na poslední pracovní skupině pro reformu primární péče byl přítomen předseda svazu nebo Sdružení ambulantních specialistů dr. Jojko, který se vyjádřil pro rozvolnění preskripčních omezení pro praktické lékaře, což pro mě byl příjemný šok. Tak teď už jsem měla slovo paní ředitelce Storové, která byla několikrát zmíněna. Dobře, tak já děkuju. Tak já to okomentuju naprosto jako pragmaticky a ty si mě tou prezentací tak nějak trošičku jako udělal takový předvoj. Vůbec do toho nebudu vstupovat žádný emoce. No, já samozřejmě taky nevím, kdy vzniklo ELKO a za jakých podmínek, takže to asi nebudu komentovat, ale něco přece z těch historických dokumentů tady mám. A sice nějaký dokument vlastně společné stanovisko VZP a Svazu zdravotních pojišťoven, kteří se vlastně v roce 2018 vyjádřili k uvolnění vlastně vybraných léčivých přípravků pro preskripci praktických lékařů hrazenou ze zdravotního pojištění. Je to takové jako seznam, dá se říct několik desítek ATC skupin, který ten seznam vlastně reflektoval takový nějaký váš návrh. No a vlastně já úplně teď to tady jako nemám proti sobě, ale já si troufám říct, že ten seznam jakoby je dávno hotový, co se týče těch správních řízení, ve kterých vlastně probíhalo to rozvolňování. V podstatě ve všech ATC skupinách, kde ty zdravotní pojišťovny vyjádřily souhlas, kromě 5, a řeknu proč, bylo uvolněno. To znamená, bavíme se tady procentuálně o tom, že 98% požadavků praktických lékařů bylo vlastně naplněno. Byly tam už trošku řečené ty diagnózy, já to mám poměrně jakoby v souladu, diabetes, osteoporóza, je tam kardiologie, jsou tam antymykotika, urologie, kožní tam je, benigní hyperplázie prostaty, jsou tam nesteroidní antirevmatika, je tam epilepsie, demence, oční, takže v těchto všech skupinách bylo rozvolněno, nejenom v tom správním řízení, které jsme vedli my, ale vlastně i souhlas zdravotních pojišťoven. A potom teda tam máme dokonce i řízení, přestože zdravotní pojišťovny nevyjádřily souhlas, tak i přesto jsme rozvolnili. Je tam vlastně jeden imunomodulant, kožní léčba ran, alergie, tak i tam jsme vlastně přes tedy nesouhlasné stanovisko zdravotních pojišťovin dospěli k závěru. Nemám tady, prosím vás, nikde seznam toho, co vlastně po našem rozhodnutí skončilo v odvolání na ministerstvu zdravotnictví. Asi by byla i zajímavá analýza, kdo se vlastně odvolával, ale nechtěla jsem to dělat dneska nějaké konfrontační, takže to je taky potřeba si říct, že mnohokrát vedeme to správní řízení a vlastně najednou ho dovedeme k rozhodnutí, se kterým by všichni měli být souladní a následně je tam odvolání. Takže to je pro nás taky někdy takové docela demotivační. A potom teda já jsem říkala, je tam samozřejmě malé procento, kdy teda k tomu nedošlo, a to bylo 5 ATC skupin, prosím vás, versus několik desítek ATC skupin, a to buď byl teda itrakonazol, kde byly odborné důvody, pak tam byla nepřítomnost registrovaného léčivého přípravku na trhu, což je mometazon. Byla tam revize, která byla dokončena těsně před zasláním toho souhlasného stanoviska v tom roce 2018, a to byl ten Targin, a potom taky jsme dostali zpátky vlastně tenkrát z ministerstva spis k novému projednání, takže jsou to poměrně jako takové jasné prostě důvody, proč to nebylo. Ale v těch ostatních skupinách, kterých je taky pár, vlastně nevyjádřili zdravotní pojišťovny souhlas s tím rozvolněním, a zase je to oblast diabetes, trombóza, osteoporóza, je tam astma, je tam chronická obstrukční plicní nemoc, je tam jedno mukolitikum, taky jsem si ho všimla na tom tvém slajdu, že bylo zmíněné nějaké onychomykózy, takže tam prosím vás to bylo o tom, že nejen, že zdravotní pojišťovny vyjádřili svou souhlas, ale a vlastně i stanoviska od odborné společnosti chodila nesouhlasná, takže prosím vás, řekněte mi, jak na základě všech účastníků řízení, kteří mají negativní vstupy, my bychom měli rozhodnout pozitivně, tak to si myslím, že by bylo pro všechny jako velmi překvapivé a ta odvolání se pak jenom jakoby nabízí. Takže to jsou ty fakta, já to mám všechno zdokumentované, a teď teda ta situace v současné době. Tak, v současné době opravdu jsme dostali od VZP podnět na rozvolnění preskripce a umožnění preventní indikace u bisfosfonátu. My jsme to taky okamžitě potom zahrnuli vlastně do plánu hloubkových revizí na druhé pololetí, a pak je tam ještě ta fixní kombinace kyseliny alendronové s vitaminy D3, takže to jsou všechno věci, na které jsme podnět dostali a také jsme je tam zařadili. A prosím vás, ke dnešnímu dni neevidujeme
absolutně žádný jiný podnět od praktických lékařů na rozšíření preskripce. Takže když já se na to podívám pragmaticky, co bylo dáno je hotovo, co vlastně máme podněty, tak máme v plánu a o ničem jiném povědomí nemáme. Tolik můžu za nás. Mně nepřísluší komentovat, jestli se to má dělat těmito správními řízeními, tak to máme v tuto chvíli nastavené, anebo jestli se má změnit systém, jestli se má změnit nastavená legislativa. Změnit legislativu je to nejjednodušší, ale potom někdo samozřejmě musí vyhodnotit ty dopady a tak dále. Takže tolik za mě tento komentář. Děkuji za tu statistiku, tam se hodně potkáme. Já k tomu mám 2 komentáře, než se předám slovo. Myslím, že se nám ta debata rozpadá jako na 2 věci. Jaký je smysl toho LK, té delegované preskripce, jestli to skutečně není generátor jako zbytných návštěv. A tam jistě by to bylo o systémové změně. A pak samozřejmě o tom uvolňování těch skupin z té nedelegované nebo nedelegovatelné preskripce. To asi bude muset jít jakoby po těch skupinách a po té diskuzi, jestli tato skupina je jako racionálně byla v primární péči, jestli má v péči praktik ty pacienty s tou diagnózou. A za B samozřejmě, jaký to bude mít případně ekonomický dopad, i když tady bych chtěl říct tu druhou poznámku, zatím v těch správních řízeních, a myslím si, že to má jako racionální jádro, SÚKL vlastně vždycky říkal, že dopad na rozpočet je jako nulový, protože je jedno, kam si ten pacient dojde k tomu pro ten lék, on by ho měl teoreticky vždycky dostat. Jo? To znamená, jestli mu ho předepíše jako praktik nebo specialista, jako neznamená, že ten náklad nenastane. Takže z pohledu té ekonomiky je to spíš o nějakém případně jako zpoždění té terapie, než by to byla jako absolutní limitace. Jo? Je to spíš o těch kapacitách. Takže hlásil se pan docent Býma, pak musím dát slovo. Já jenom jednu věc. Prosím vás, Elko je někde západ od nás, je akorát na Slovensku. Tohle ten vymysl je čistě nás. Vy samozřejmě, paní ředitelko, při vší úctě řešíte, úředníci řešej, ale nevyřešej. Protože ty tam mají v podstatě určitý tyhle věci a je to takový ping-pong mezi odbornou společností versus námi, že víc diabetologové, my nebudeme mít co dělat. Ježíšmarje, tolik patologických diabetů v současné době, o kterých se nikdo nestará. A oni si berou další, čili já bych byl... Pane docente, možná jako z pohledu SÚKL řeší to, co má na stole. Ne, ale to je v pořádku. Podnět, správní řízení. Ne, ale já jsem říkal při vší úctě a vím, že paní ředitelka samozřejmě dělá to, co má předepsáno a dělá to takhle. Ale to je celý ten problém je v tom, že se to řeší a nevyřeší. Čili my jsme spíš proto skutečně udělali nějaký globálnější v podstatě jaksi opatření, tady jak bylo naznačeno, že skutečně se teda vezme, jestli je to vůbec potřeba. Když to je nikde na západ od nás a v podstatě pojišťovny nekrachují a nic se strašného neděje. Tady vy jste sám konstatoval, že vlastně ten lék se stejně jako předepíše, takže nic se neušetří. Dělají se tady zbytečný kolečka mezi praktikama, specialistama, s praktikama a opakovaně specialistama, kteří si chtějí taky vydělat na tomhle tom. Jako jo, prodlužují se doby v podstatě objednacích dob, takže zkuste někoho uplacírovat i třeba selhávajícího pacienta s kardiovaskulární selhávání ke specialistovi. Řekne za měsíc, za 2 měsíce, tak kam ho pošlete? Do špitálu. Jinou možnost nemáte. Zase se indikují další a další věci. Čili jsou to tisíce problémů, které neustále to. Samozřejmě nikdo nechce tady dělat nějakou revoluci ve smyslu nějakého skreče, ale věc je ta, že skutečně to vyžaduje nějaký systémový řešení, aby jsme to, co se v podstatě neosvědčilo, a já teda to neberte, že prostě kritizuju někoho, ale to, co se neosvědčilo, ponáleží něčím jiným. Protože pokud to není na západ od nás a jdeme tam, tak já nevím sebe menší důvod, proč jsme to tady drželi. Samozřejmě znovu zdůrazňuji, nikdo nechce předepisovat centrové léky. Nikdo nechce předepisovat věci, které v podstatě jsou nějakým způsobem vázané. Jako jo, v žádném případě ne. My chceme předepisovat běžnou, dostupnou v podstatě terapii, tak jak kolegové na západ od nás. S tím asi je shoda. Nutno říct, že dneska centrové léky tvoří vlastně 40% nákladů, takže už jenom si vlastně 40% můžeme dát stranou. Nevím, jestli si chtěla krátce ještě reagovat, paní ředitelka. Já jsem jenom chtěla reagovat na to, že vlastně ty hovořil o tom nulovém dopadu na rozpočet, ale tam, kde vlastně nebyl, nebo se v podstatě potkal ten nesouhlas zdravotních pojišťoven a nesouhlas odborných společností, tak to opravdu byla řízení, kde byl dedikován dopad na rozpočet a tam my jsme opravdu bez souhlasu plátců nemohli jako vydat souhlasné rozhodnutí. Takže nebylo to úplně všude o nule, jenom to jsem chtěla ještě doplnit. No
No, jsme zpátky u té ekonomiky. Mnoho témat, ale já bych jenom rád zdůraznil, že vždycky jakékoliv rozvolnění má dopad na rozpočet. Vždycky máme větší náklady na ty léky, které se rozvolňují. A není to tak, že bychom měli úplně ustálený typ centrových léků. Jsme v situaci, kdy se nám přelévají některé typy léků z ESEK do normálně běžných ambulancí. Takže já bych to nebral jako úplně statický model, to, co máme teďka, ale vidíme, že to, co bylo kdysi, že jo, centrový lék dneska už má k dispozici ambulantní specialisté nebo praktici. Já jsem jenom chtěl říct hrozně důležitou věc. My jsme se dostali do poměrně zajímavé situace a bylo dlužno podotknout, že na základě podnětu od České osteologické společnosti jsme iniciovali, rozhodli jsme se udělat v podstatě populační screening osteoporózy s tím, že jsme nechtěli zůstat jenom u screeningu. Bychom jenom sledovali, vyhledávali ty nemocné, protože opravdu tady jsme pozadu za Evropou, ale chtěli jsme k tomu přidat i to B, co u těch screeningů zpravidla chybí, a to léčbu. U osteoporózy je to zrovna docela jednoduché, máme tady bisfosfonáty, Dčko a tak dále. A co chci říct a za co chci nesmírně poděkovat, je opravdu pružný přístup SÚKLu. Jmenovitě tady paní ředitelky, která opravdu byla schopna velmi rychle do stávajícího systému revizí zařadit na základě našeho podnětu tuto skupinu, tak, abychom docílili toho, co jsme si přece vzali na začátku. To znamená nejenom vyhledávat osteoporózu, ale i říct si to B, jí léčit. No samozřejmě zrovna u těch bisfosfonátů to není úplně jednoduché a bude to znamenat určitou preskripční odvahu těch preskribujících lékařů, protože ty nežádoucí účinky u těchto léků mohou být opravdu poměrně významné. Já jsem jenom chtěl zdůraznit, že to, o čem jsem hovořil na začátku, se týkalo toho elkového omezení. Jo? Že tady bychom s tím něco měli dělat a že to není příliš systémového vůbec v tuto chvíli mít. Je to trošku obsolentní věc. Jestli úplně narušit systém správních řízení, tak jako tomu hovořila paní ředitelka, to jaksi je debata, která přesahuje dnešní sezení, si myslím. To by bylo natolik strukturálně významné, že si netroufám na to vyjádřit jakýkoliv svůj názor, ale elko by nepochybně bylo vhodné úplně zrušit. Pojďme to říct možná postupně. Jo. Pojďme si říct teda, máme tady podnět na bisfosfonáty, byste to zařadili do revize, to znamená třeba 1.7. spustíte, nebo tak něco. A pak vlastně v okamžiku, kdy zdravotní pojišťovny vlastně řeknou, že oni ten podnět dali, tak možná vyjádření formálně budou dát, že s tím souhlasí, praktici s tím souhlasí, osteologové s tím souhlasí, tak ta revize může být velice rychlá, ne? Není to tak? Tak. Ze strany držitelů máš to? Samozřejmě těch účastníků je tam výrazně víc a neznáme, nebo já neznám, možná vy znáte v tuto chvíli postoj Svazu zdravotních pojišťoven a tak dále, takže já si myslím, že to nebude úplně jednoduchá revize. A možná ještě jedna věc důležitá, jo? Protože chápu, že když se otevře hloubková revize u významné skupiny, tak to může generovat další podněty z hlediska podmínek úhrady, z hlediska jako různých dalších jako variant. Neexistuje těchto možností omezit předmět té revize nějakým způsobem. Nebo říct, že tato revize jako projednává pouze vlastně jako preskripční jako omezení. Protože samozřejmě, když se otevře takováhle revize, tak to může znamenat spoustu věcí, je tam spoustu držitelů. Jo? A pak vlastně ten účel té revize se může zásadně zpozdit. Jenom se ptám, teď to nemám promyšlený, napadlo mě to. Určitě se o tom můžeme bavit, já si jenom myslím, že už tuším, co mě na to kolegové, nebo co obecně si myslím, že by k tomu měl být postoj. Hloubková revize v podstatě má nějaký statut, to jsme nějakým způsobem předvídatelní pro ten terén a znamená přehodnocení vlastně nejen odborných, ale i těch ekonomických podmínek. To znamená, že v momentě, kdy někomu z těch účastníků řízení upřeme právo na to vstoupit do té hloubkové revize, tak si troufám říct, že to prostě bude napadeno. Takže a tam jako já osobně to vnímám pro ty pacienty velmi špatně, protože v momentě, kdy my rozhodneme, potom je vlastně nějaké odvolání a třeba za půl roku, za rok se rozhodne jinak, tak já si myslím, že pro ty pacienty to musí být hrozně dramatické, zrovna tak pro vás, protože jste byli zvyklí, zažili jsme to tady, takže já si myslím, že to ten terén rozkolí a extrémně. Takže my samozřejmě máme touhu, aby to naše rozhodnutí, pokud možno bylo transparentní, aby jsme zohlednili od všech účastníků vstupy, aby to nebyl adept na odvolání, ale byla to prostě už finální
dvojí záležitost, takže jestli najednou si můžeme dovolit v rámci fungujícího stávajícího systému říct, my v této hloubkové revizi budeme přehodnocovat jenom preskripční omezení, to je možná otázka na právníky, ale já si myslím, že to nebude jen... Ale pojďme to nějak podržet, já možná ještě to shrnu. Takže ta rizika jsou. Mahům se nebude líbit pokles v rámci referencování, budou se ho snažit jako oddálit nebo s tím něco udělat, nebo chtít žádat rozšíření třeba podmínek úhrady, což znamená další analýzy, nebo je tady ještě jako nemalá část zdravotních pojišťoven, které třeba to budou napadat z hlediska ekonomického. To jsou asi ty největší jako rizika té revize. Pane náměstku, vy se tak mračíte. Ty jsi to v podstatě shrnul, co jsem chtěl říct. Takže děkuji za to a nemusím říkat nic, ale já souhlasím s tím, že ta diskuze o tom tu hloubkovou revizi zúžit jenom na přidání dalších preskripčních lékařů, to jako nedává příliš smysl, asi by to neobstálo. Nemusí se to vzít jako celek a se vší systematičností k tomu přistoupit. Co se týče specificky těch bisfosfonátů, tak tady jsme byli tím žádajícím subjektem my jako VZP, nikoli svaz. Nevíme, jak se k tomu svaz postaví. Předpokládáme, že tak indiferentně, ale uvidíme, nevíme. Rovněž nevíme, co ostatní odborné společnosti. To je velký otazník, protože v tom specifickém českém rybníčku si hrajou různě ping-pong mezi sebou. Viděli jsme to nakonec i minule na kulatém stolu. No a vůbec nevíme, co udělají ty mahové. Tady v tomto konkrétním případě tedy neočekávám negativní postoj, ale přeci jenom v tom českém rybníčku jeden nikdy neví. Takže uvidíme a těším se na ten výsledek. Každopádně spouštění toho programu bez našich přátel praktických lékařů pro dospělé, aby mohli preskribovat bisfosfonáty, se příliš daleko v tom posunu nedostaneme a budeme tady mít jenom opravdu skenování a vyhledávání toho onemocnění v populaci, ale my jsme chtěli jít dál. My jsme chtěli říct, je to B, abychom umožnili co nejširší léčbu, co nejvíce našim klientům. Mně osobně se chce věřit, že, protože vím, že ostatní zdravotní pojišťovny nechtějí zůstat pozadu a taky přichází s programy na osteoporózu, že když s tím přišla VZP, jak to tak jako historicky bývá, tak věřím, že tady v tom budou konzistentní a budou konzistentní i v tom, že ty bisfosfonáty mají jít jako do té primární péče, ale jak říkáš, je to těžce předvídatelné. Pane doktore. No doufáme, protože jinak se nám ti pacienti budou někde hromadit a nebudeme mít pro ně léčbu, ale já si myslím, že na tomhle příkladu se úplně krásně právě ukazuje to, že ta hloubková revize pro preskripční omezení typu L není ideální nástroj. Tady je zcela evidentní veřejný zájem. Máme tu 700 000 lidí až 1 000 000 lidí bez léčby. Všichni se shodli na tom, že je máme léčit. Pojišťovny, odborná společnost, všeobecní praktičtí lékaři, pacientské organizace. A přesto máme ještě hrozně daleko do toho, než se dostaneme do situace, kdy ty léky dostaneme k dispozici. Podotýkám, že jsou to léky, které stojí 100 koruny, nestojí nic v podstatě, s tím, v porovnání s tím, jaký mohou přinést přínos pacientovi a kolik můžou ušetřit peněz systému. Proto je naše myšlenka taková, že by se prostě měla ta preskripční omezení L pro praktické lékaře odstranit tím, že by v podstatě pro každou tu skupinu, kde je L, měla být preskripce pro praktického lékaře. V tomhle smyslu máme v podstatě návrh změny příslušné vyhlášky na ministerstvu zdravotnictví a čekáme, jak se k tomu ministerstvo postaví. A u toho bych se chtěl zastavit, pane náměstku, jak bude vypadat ten proces, jo? Když přijde takovýhle podnět, změna vyhlášky s redefinicí té skupiny L, nebo co vlastně může nastat? Stejně jako jsme si tady řekli, ty případná rizika té hloubkové revize, jak to bude probíhat na ministerstvu a kde odhadujete ty případné jako časové termíny takové změny? Tak my jsme se o tom, myslím, už bavili na tom minulém kulatém stolu, že tohle by mělo být něco, jako co by ministerstvo mělo vědět, jak se k tomu postaví na začátku podzimu. A jestli to bude pozitivní nebo negativní, to v této chvíli nedokážu říct. Jako já určitě jsem zastánce toho, aby celý ten proces nějakým způsobem byl zjednodušený. Jestli to je možné vyřešit jako jenom jako škrtnutím jako celé té skupiny, to jsem to nedokážu. Vydáním nové vyhlášky. Přesně tak. Jako, s tím, že je to nejenom o tom financování, ale i o nežádoucích účincích a dalších oblastech. Takže tam je opravdu potřeba se na to podívat jako komplexněji. Určitě by, jako než k tomu ministerstvo bude mít finální stanovisko, tak musíme mít aspoň odhad toho, co to případně udělá s rozpočtem
tam bude nějaká debata se zdravotními pojišťovnami. Byť říkáme, že ty pacienti jako tady existují a stejně jako teda, je to jenom o tom, kdy do té péče jak ustoupí, tak i tak potřebujeme vědět, jako v jakém momentě se toto propíše vlastně do úhrad. Ale to by nemělo bránit tomu, aby jsme si zkusili nadefinovat jakoby novou cestu, jak s tou skupinou L vlastně naložit. A ještě možná si chvilku nechte mikrofon v rámci toho vlastně vnitřní debaty ministerstva, to půjde nějakými poradními skupinami, nebo než vlastně přijdete s tím, jestli to chcete nebo nechcete? No určitě. A konkrétně jakými, jestli můžu vědět? Tak jako v zásadě jako klíčová je pro nás jak ta skupina pro reformu primární péče, tak zároveň takováhle debata musí proběhnout na vědecké radě. A myslím si, že těch platform, kde se to musí odehrát, je víc. Na druhou stranu, já bych to nechtěl nějak dramaticky komplikovat a myslím si, že se to dá i vyřešit několika jednáníma, které ale budou opravdu jako na úrovni zdravotní pojišťovna, odborná společnost. Jako, a fakt si říct, jak nejjednodušší cestou tohoto dosáhnout. A hloubková revize jako celek je extrémně komplexní nástroj, takže já se na to dívám jako podobně. Možná ještě bych zpátky mikrofon panu náměstku Bodnárovi, protože k vyčíslení těch ekonomických dopadů, já vlastně, přesto jsem říkal, že tady SÚKL zastává jakoby to stanovisko dopad 0, tak jsem si vědom, že ten reálný dopad v některých skupinách je, v některých zase ne, že jo. Jako, kdyby mi někdo jako řekl, spočítej ten dopad, asi bych úplně nevěděl jak, jo. Není to úplně jakoby snadný u těch skupin, protože každá ta skupina se chová trošku jinak. Někde už ta proléčenost je, tak tam fakt je ten dopad minimální, protože ty lidé jenom přestanou jako chodit k tomu specialistovi, k tomu obnovení, že jo, toho pověření, nebo jak to říká. A někde zase ta proléčenost není a tam reálně ten přesun do té primární péče prostě povede. Což je samozřejmě pozitivní, že lidé se dostanou k léčbě, ale vás to evidentně v tom kratším čase bude stát víc. Tak přemýšleli jste o tom, jak ten dopad, až za váma přijde ministerstvo a zeptá se, souhlasíte s tím a jaký to bude mít na vás dopad, co jim řeknete? No, tak já bych rád zdůraznil jednu věc. Pokud my podporujeme a vnímáme to jako obsolentní záležitost, tak to ještě neznamená, že budeme akceptovat úplně všechno, co sem přijde. Já jsem úplně ten návrh na změnu té vyhlášky neviděl. Subjektivně bych ten problém rozdělil do dvou větví. Technický problém, kdy odborná společnost a pan prezident Čonka tvrdí, že lze to vyřešit změnou vyhlášky. Já si úplně nemyslím, že to je úplně takto jednoduché, protože to přece jenom zapadá do celého systému, který tady máme, včetně již zmiňovaných revizí. Takže technicky si myslím, že je to větší problém, než možná jaká tady panuje představa, můj názor. Ale pak tady máme možná to, co je důležitější. Právně spíš než technicky. Teď. No jasně, právně, jo, aby to zapadlo do toho systému, aby to nebylo nesystémové, vyčnívající otázka, jestli to vůbec jde. Já si myslím, že ne, ale neviděl jsem ten návrh, neznám, takže těžko se to budu dotýkat. Nicméně nad tím je ta důležitější věc a to je filozofický posun, kdy ještě jednou říkám, že s tím alkem by se něco mělo dělat, že je to obsolentní věc, která má sice u nás tradici, ale když se podívám do ostatních států, tak je to něco, co vyčnívá. Určitě filozoficky to podporujeme, tu změnu těch pravidel. Ten návrh vyhlášky my vám rádi pošleme, je poměrně jednoduchý, elegantní, spočívá v tom, že tam je připsaná jediná větička, jinak ta vyhláška zůstává furt stejně. Podle našich právních expertů to normálně průchozí je a žádný právní problém tam není. K těm dopadům. Samozřejmě, že to může znamenat navýšení preskripce u některých skupin léků, pak si musíme říct, jestli ten pacient ten lék má dostat z povahy svých potíží a onemocnění a nedostává ho dneska jenom proto, že v podstatě jsme mu vytvořili nějakou bariéru dostupnosti, aby se k tomu léku nedostal. Pak je to jako věc amorální a neměli bychom se o tomhle vůbec podle mého názoru bavit, protože to nejsme schopni jako odargumentovat, že to tak je. Další věc, z řada pojišťoven zdravotních dneska už preskripci LK
nemalifikuje, to znamená i praktický lékař, který to ELKO poruší, tak se nedostane k sankcím. To znamená, neměl bych to tady říkat, myslím si, že to je ale v podstatě jasně deklarované to, že i ty pojišťovny sami vnímají, že ta věc je neudržitelná a je to další argument, protože to nebude znamenat nějaké zásadní finanční náklady. A pak si musíme říct, jestli ty náklady, které to přinese navrch, jestli jsou žádoucí nebo nežádoucí. Když začali praktičtí lékaři předepisovat statiny, tak to samozřejmě znamenalo v téhle skupině léku extrémní nárůst nákladů, byť to bylo provázáno prudkým poklesem ceny, ale měli bychom si říct, co to přineslo za úspory zdravotnímu systému a jak to změnilo zdravotní stav populace. A druhý takový příklad, úplně typický, já jsem byl loni touto dobou v psychiatrickém kongresu v Mikulově, kde mě překvapilo, že pan docent Anders prezentoval preskripci SSRI a sám jsem byl překvapen, že větší polovinu množství SSRIček předepsaných v České republice předepisuje praktický lékař. A oni sami to prezentovali tak, že byť k tomu měli ze začátku jisté výhrady, tak si vlastně dneska nedokážou představit, jak by ta epidemie, řekněme, duševních onemocnění nebo psychických potíží naší populace byla zvládnutelná, kdyby tyhle léky mohli předepisovat jenom psychiatři. To znamená, jsou tady zcela jednoznačně jako pozitivní výsledky rozšíření preskripce, byť to může znamenat zvýšené náklady na preskripci těch onemocnění, těch léků, promiňte. Já myslím, že s tím dá úplně souhlasit až na to slovíčko amorálnost, že jo? To by vlastně celý systém cen a úhrad byl tak trošku amorální, protože vždycky jako poměřujeme, jestli ta preskripce nebo to umožnění úhrady z veřejného pojištění jako dává smysl, náklady versus přínosy, ale jakoby asi si rozumíme, nemusíme se tady vůbec chytat za slovíčka. Možná, pane náměstku Dvořáčku, vy jste už měli možnost na ministerstvu vidět ten právní návrh. Máte už na to nějaký jakoby názor právní, jestli ta jedna větička Viděli jsme to vyřeší? Viděli jsme ho, kolegové, kolegyně se tím zabývají, jako, ale finální názor tam není. Dobře, tak máme hotovo, ne? Ne. Možná jenom teda závěr, jo, nebo shrnutí. Nám jde opravdu v tuhle chvíli jenom o ta LK, to, co zmiňoval pan náměstek Bodnár, na to opravdu jako neaspirujeme měnit vůbec systém jako hloubkových revizí, preskripčních omezení jako takový. Samozřejmě nejvíc se nám líbí péčko, kde to je prostě opravdu definováno jako stavem pacienta, ale respektujeme preskripční omezení E. Nám v tuhle chvíli opravdu jde jenom o to LK, které se nám zdá být jako nesmyslné. Myslím si, že když se toho přestaneme bát, že to bude jako ve finále i hezký příběh, který se bude dát prezentovat jako pacientským organizacím a laické veřejnosti a myslím si, že to opravdu zlepší dostupnost péče a žádné tragické dopady do rozpočtu se konat nebudou a možná za tu amorálnost se omlouvám, ještě abych to uvedl na pravou míru. Mínil jsem to ale tak, že celá řada pacientů si ten lék raději koupí a zaplatí sama, než aby vážila cestu ke specialistovi do okresního města. Pokud ten člověk splňuje kritéria pro předpis toho léku, tak to asi v pořádku není. Já myslím, že jsme si jako asi jasně řekli, že ty věci nejsou v kontradikci. Je tady systém hloubkových revizí, který má přehodnocovat jako kontinuálně ty skupiny. A pak je tady ten systém toho LK, kde vlastně, jak jste správně už opakovaně řekli, ten lékař stejně předepisuje, stejně za to má jako právní zodpovědnost za to, že a vlastně nemůže vést tu preskripci samostatně. O tom to celé. Jo, já jsem na to chtěl reagovat podobným způsobem. Vždycky ta odpovědnost tam prostě půjde za lékařem jako, a tady vlastně jenom otevíráme jakoby tu šíři té odpovědnosti. Já si taky nemyslím, že každý praktický lékař bude okamžitě ochotný předepisovat jako všechno, co v tom seznamu je. A na druhou stranu, jako to, co já jsem měl na mysli, když jsem odpověděl poměrně jako striktně na tu tvoji otázku, Tomáši, je, že není to zase až tak jednoduché tou jednou větou jako to překlenout. Takže pro nás to znamená opravdu si jako udělat právní názor na to, jak tohle to může zafungovat. Není to tak, jako, že bychom to chtěli jako blokovat časově a tak dále, ale tady musíme mít jistotu, že to děláme správně a stejně tam tu debatu prostě jako se zdravotními pojišťovnami i jako řekněme na té úrovni jako vědecké rady a dalších jako musíme provést. Takže, a já neočekávám, že by tam byl jako dramatický odpor,
nicméně musíme vědět, že to, co jako uděláme jako, tak, aby jsme tomu pacientovi pomohli a ne to ještě zkomplikovali. Čistě z procesního hlediska tu vyhlášku lze vydat kdykoliv, až je ta debata ukončena a existuje jakoby konformní jakoby návrh toho znění. Je to tak? Pokud tam nebude se nejde k nutný nějakému zmocnění ještě jakoby v zákoně, tak jo, jako, ale jako říkám, na to je potřeba se ještě podívat, jestli vůbec můžeme to takovým způsobem udělat. Jasné, jo? jasné. To já nedokážu odpovědět, možná jako, že vaši právníci už tohle jako zkoumali, že to jako lze, ale dokud to nebude mít od našeho právního oddělení, tak nedokážu říct, jestli to je tak či ne. Kdyby pan doktor Uher k tomu něco chtěl, tak samozřejmě může. Tak se usmívá pod fousy. Samozřejmě, že to lze a ten návrh, tuším, jsme dali asi před rokem na ministerstvu, že předpokládám, že jsme měli brzký vědět a ministerstva udělají názor. Tak pan náměstek ho našel až teď, tak mu to odpustím. Ano. Můžu jenom ještě možná jednu větu, tady to naštěstí ne, nebo zaplať pánbu a děkuji za to, nezaznělo, nicméně z té vědecké rady a z těch nežádoucích účinků trošku bych rád eliminoval i tu debatu o tom, jestli ten praktický lékař má kvalifikaci všechny tyhle léky předepisovat, nebo ne. Já bych rád jenom řekl, že praktický lékař absolvoval zkoušku z farmakologie stejně jako všichni kolegové jiných odborností a když složí atestaci v České republice, která je kompatibilní jako se všemi evropskými a odchází do Německa nebo do Anglie, tak tam předepisuje všechny tyhle léky a nemáme informace o tom, že by nám tam pacienti umírali velkým díky tomu, že je léčí český praktický lékař. A myslím si, že všechny tyhle debaty po té, co dostali praktici do rukou Paxlovid, ztrácí na relevanci, jestli jsou schopni něco předepsat. A ani z pohledu jako zákonného rámce farmakovigilance se nerozlišuje, že typ lékařů dle odbornosti, myslím, nebo ano? No, tak já si myslím, že ohledně tohohle prostě se nedá říct úplně jasně, protože obecně víme, že máme podhlášenost, co se týče podezření na nežádoucí účinky, přestože ta povinnost pro zdravotnické pracovníky tam je, takže možná by byla zajímavá taková analýza, kolik máme hlášení od praktických lékařů od ostatních specializací. A máte ji? Teď ji nemám v ruce samozřejmě, ale jako asi by se to dalo udělat, ale jako může to ukázat nějaký trend, ale jak říkám, je tam prostě podhlášenost a když vlastně já na to apeluju, tak se vždycky dozvím, že té administrativy už mají speciálně třeba praktičtí lékaři hodně, to znamená, že ještě nějaké hlášení nežádoucích účinků, co to po nich si jako dovolujeme chtít. Takže já to říkám úplně jako otevřeně, jak to je, takže, ale možná jako je to pro mě zajímavý podnět. Že o tom není diskuze, to je zákonná povinnost, takže tady jistě nikdo... Prosím? To je zákonná povinnost hlásit, takže já bych řekla, že nikdo asi nespochybní, že nehlásil, když měl, že jo? Takže to... Akorát se to těžko prokazuje, ale je pravdou, že jsou i ta pacientská hlášení a ty mnohokrát ukážou na to, že vlastně třeba ten lékař nahlásit měl. Ale tak já tady v tomhle se stavím k tomu, že je lepší pozitivní nějaká motivace, než prostě trestat a dávat za to nějaké pokuty, to se mi nezdá úplně šťastné. Ale jenom ještě jednu věc, jo, už si pořád přemýšlím, jestli to teda mám říct nebo nemám, ale v podstatě třeba u těch bisfosfonátů, které už jsme tady měli a tam teda speciálně VZP změnila ten postoj z negativního na pozitivní, tak ale já teď samozřejmě nevím, protože tam třeba se vlastně musí potvrzovat průkaz účinnosti. Já třeba nevím, jestli to znamená, že praktik může v podstatě nebo že může vlastně vyslat toho pacienta na to, jestli se zastavil ten úbytek kostní hmoty. To zase bude určitě vytvářet něco. Já to jenom dopovím. No, to znamená, jakoby v minulosti tam vlastně, a už to tady naznačil pan náměstek, byly tam ta bezpečnostní rizika v rámci těch gastrointestinálních vlastně nežádoucích účinků, takže já si myslím, že to je i možná o takovém vnímání té veřejnosti a těch pacientů. Já si myslím, že oni, když přijdou k tomu specialistovi, tak si vlastně uvědomí, že mají nějakou jako hodně specifickou léčbu. Některé ty léky, které vlastně nedopadly, tak byly i léky, že to nebyl lék první volby, že to byl třeba lék pro už nějaké komplikované stavy. Tak já nevím, jaká je ta compliance toho pacienta, jestli potom včas v podstatě on hlásí tomu praktickému lékaři, že něco je třeba v nepořádku, jestli třeba nemá ten pocit, že ho nemá zatěžovat a tak dále. Tak já to jenom dávám otázky,
otázky. Já neříkám, že tak to je nebo není, ale já si myslím, že ta revize nebude jednoduchá. Jo, to teda předesílám a chtěla bych se splet. Poprosím pana doktora Šunku, aby reagoval to osteoporozu, protože tam už se to také změnilo, že z hlediska možnosti diagnostiky a tak dále. A pak ještě... Tam je zásadní změna. Osteoporoza je teda asi teď jako naše dítě, kterým se půl roku jako zabýváme intenzivně. Za prvé ten lékař může to vyšetření dělat, dokonce ho má dělat, dokonce jsme ve stádiu, že praktický lékař může mít přístroj DEXu na to, takže tam je opravdu jako zásadní jako změna paradigmatu. Zajímavé je, že tuhle debatu nikdy nikdo nevedl u gynekologu, který už ty léky mají jako uvolněný jako nějakou dobu a myslím si, že k interně má teda praktický lékař podstatně blíž než gynekolog, takže nemyslím si, že by tam byl úplně jako rovný přístup a trochu to vždycky jako z toho vyleze ten doktor jako druhý kategorie a jestli to chceme v pacientech vlastně podporovat, to si myslím, že nechceme. Jako, jo. Já děkuju. Já bych chtěl říct akorát tohle, že všechny ty léky, které tady jsou, na to jsou doporučené postupy. Letos je inovujeme s těmi příslušnými odbornými společnostmi. Takže návody, jak ten lék použít, kdy ho použít, jak to kontrolovat, jaký jsou vedlejší účinky, jsou. Letos všechny vycházejí. Jestli chcete, paní ředitelko, já vám to pošlu. A já nebudu dělit doktory na podstatě první nebo druhou kategorii, že si myslí, že on dostává u specialisty něco lepšího, nebo u toho ne. Ne, jako takhle. My jsme se domluvili, že hloubkovou revizi nebudeme v podstatě ten problém zatěžovat. Do hloubkové revize jsou v pořádku, jak jsme tady všechny, ať proběhne dál, akorát to elko se bude řešit jinak. Takže to je takže konstatování faktu, jestli to tak skutečně je, anebo tak. Není. Já jsem za začátek řekl, že to tak být může a že to možná není jako dobře, protože právě potom si myslím, že v okamžiku, kdy přichází ten pacient k tomu praktikovi, který mu nemohl předepsat ten lék, tak s ním neřeší ten problém, který s ním řešit má, že? Takže ono možná je to spíš jakoby negativní. Jo? Ty jsi to popsala jako správně, ale v tom hodnocení toho se možná nemusíme shodovat všichni. Tak je to možná o tom, že musíme třeba změnit uvažování v tomhle, já se tomu nebráním, ale jestli to tak je, tak ta revize teď běží podle stávajícího systému a pokud máte jakékoliv vstupy a nové informace, tak nám je do té revize pošlete. Ano, protože ta odborné společnosti to možná udělají a potřebujeme tam mít ten protinázor. Výborně, děkuji. Začne 1.7. Okay. Já bych což je ta sobota, tak 3. Pardon. Já bych jenom k té osteoporóze ještě rád dodal, že samozřejmě praktici jsou plně v souladu s tím, co reprezentuje pan profesor Palička, takže nepředpokládám jakoukoliv disproporci v těch stanoviscích. Ale my jsme si s tím dali opravdu poměrně velkou práci s tím, že jsme představili celý management vlastně záchytu a léčby osteoporózy. S tím, kdy má se opravdu osnímkovat ten pacient, kdy se mají nasadit bisfosfonáty. Všechno máme poměrně dobře popsané v tom našem postupu a dokonce i praktičtí lékaři mají k dispozici kódy na management osteoporózy, takže toto všechno minimálně z toho formalistického úhlu pohledu je vyřešeno. A byl bych rád, kdybychom se i u ostatních tak významných onemocnění, jako je osteoporóza, pohli podobným směrem. Jo? Takhle racionálně, kdy opravdu jsou mezi sebou schopny kooperovat ty odborné společnosti, které, když se podíváme 10 let zpátky, nepochybně takto výrazný souběh zájmu neměli. Jo, takže já si myslím, že tohle je dobrý příklad a doufám, že budeme i dále pokračovat. On je ten systém toho managementu osteoporózy, tak jak jsme se na něm shodli, by mohl být vzorem pro ostatní diagnózy. Analogicky jde pokračovat v ostatních oblastech také. Já jsem moc rád, že se tu debatu odvedl sem, protože to mi přijde jako by to racionální jádro toho. Podívat se jako na tu diagnózu, kolik lidí tady jí trpí, kde jsou, stejně jak jste to začali u těch diabetiků, že jo, taky jste se podívali, kde jsou ti pacienti, kdo čím může léčit, co je ta prostupnost a jak tady zaznělo na začátku, kde je ta hranice, kdy už má být referován ten pacient k tomu specialistovi, že jo, protože bez těch pravidel a bez vlastně formálního gatekeepingu je to tak, že se prostě dostane ten, kdo buď má toho doktora blízko, nebo ho zná, anebo má štěstí, že? Anebo má čas tam volat 10krát denně. A to asi není úplně jako racionální disease management. Já bych se možná, ano, disease management, to je to slovo, které jsem chtěl teďka použít. O tom se hodně mluví. Jo? Je to ten pověstný yeti, možná ho vídáme minimálně v těch proslovech různých aktérů v systému více než
můžeme disease management vidět ať už v té či nové oblasti. Já bych se jenom rád zeptal například pana předsedy Šonky, jaký má vůbec dojem, jaký bez toho výstupu z hlediska té osteoporózy, jak jsme se domlouvali. Mě to samotného zajímalo vlastně. No já si myslím, že to je opravdu projekt, který má obrovskou šanci změnit jako osudy jako 100 000 lidí v České republice. Myslím si, že ta dohoda byla naprosto racionální, byla jako v pořádku a myslím si, že takhle, jak to je nalajnované, to je v podstatě úplně jasné, že tam nemá kdo uhnout. Je jasný, kdo se stará o jakého pacienta, kdo má zodpovědnost za to, že ten pacient bude zachycen. Jsou tam jasně dané intervaly, kdy se ten člověk vrací jako na kontrolu. Takhle podle mě má vypadat disease management. Je super, že se nám to povedlo u osteoporózy a myslím si, že těch diagnóz, kde bychom touhle cestou mohli pokračovat, je mnoho a myslím si, že to vede k tomu, o co vlastně všichni jako usilujeme, využít to, že ten praktik má nějakou kapacitu, zná toho pacienta, vrací se k němu opakovaně, to znamená, je schopen mu poskytnout jako péči, aniž by to byla nějaká velká zátěž, protože ten pacient s osteoporózou má nejspíš asi hypertenzi, chodí ke mně z jiných důvodů, jednou za 2 roky ho vidím na prevenci, to znamená, nezabere mi to tolik kapacity se o něho postarat. A myslím si, že v tom je půvab té primární péče. O jednoduchého pacienta se umět tímhle způsobem postarat a toho složitějšího nasměrovat tam, kam je potřeba, do těch uvolněných kapacit u specialistů, které se tam uvolní právě tím, že ty jednoduché pacienty posunou se dolů. Protože ta osteoporóza je hlavně jako screeningový program, to znamená udělat ten šťastný záchyt a jsme u toho, že protože podobný jako screeningový program by si zasloužil x dalších onemocnění, byť samozřejmě jsou jako nějak obsaženy v preventivních prohlídkách, tak ne vždycky ideálně, že? To se asi shodneme, že některé ty věci, které tam dneska jsou, už bychom posunuli jinam, takže podle mě a screening patří do rukou praktika, o tom asi není jako žádná. Pozor, ještě jednou, tady jsme řekli, je to B, že to není holý screeningový program. Ale navazuje na to management. Já dnes začínám mít pocit, že otevřu okno, podívám se ven a už to nazvu screening, když to trošku přeženu. Tak toto je opravdu screening, vlastně ve svý rizí podstatě, když to nenazýváme screening, ale populační vyhledávání, tedy nemocných v populaci. Ale máme i to B ještě jednou. Máme tu léčbu, kterou jsme do toho implementovali a bylo by opravdu škoda, pokud bychom tedy nedostali konkrétně ty bisfosfonáty k praktickým lékařům. Tak doufujeme, že tu revizi neskazí držitelé oprávnění k registraci. Pan náměstek se nadechoval k něčemu velkému? Ne, ale v zásadě to, co tady už vlastně padlo, se vracíme zpátky, tam není vlastně důvodem, aby se propojovalo to, jestli tam takovýhle program je, s tím omezením preskripce. Ono to je ideální, ale není to nezbytně nutné. Otázkou je, ty se tam Tomáši dával na začátku, to množství těch pacientů v těch jednotlivých omezeních. Co to udělá prostě s kapacitou praktického lékaře, ale předpokládám vzhledem tomu, co jste nám poslali, že jste si dobře jako namapovali to, jakou zátěž to prostě na tu ordinaci praktického lékaře udělá. Proto asi přece jsou to ty diagnózy můžou být kombinované, ty lidi chodí prostě samozřejmě s větším množství věcí, takže toho odchytnete najednou, ale i tak to bude znamenat poměrně velký impact na ordinace. A předpokládám, že tohle je prostě spočítaný, to znamená, tam bych v tom taky problém neviděl. Takže já v zásadě si myslím, že tohleto, co jste problémem té osteoporózy, je skvělá cesta, jak potom v těch diagnózách postupovat, ale nemusí to být propojený s tím omezením preskripce. Není to tak, že by to tam vždycky muselo být. Takže bych se na to neomezoval a pojďme to prostě zkusit. No. Tam je bez pochyby pozitivní ta synergie s tím vlastně uvolněním nebo snížením břemene z pracovně lékařských prohlídek, že jo, což se jako nabízí, takže vracíme se jako k tomu skutečnému poslání toho praktického lékaře, kde je to vlastně prevence, screening a disease management. Souhlas. My jsme si vědomi toho, že si tím vlastně říkáme o nějakou práci navíc, kterou teď jako dělat neděláme nebo nemůžeme. Není to ale vedeno žádným jako zjištným motivem, je to o tom, že tam jste denně v té ordinaci a vidíte prostě neefektivity toho systému, to, že by tomu člověku, tomu pacientovi jako lékař byl schopen jako poměrně jednoduše pomoct a místo toho se jako mutá tady v těchto administrativních záležitostech. Pro mě je někdy jako složitější sehnat toho ambulantního specialistu, který mi tu léčbu potvrdí.
To nemluvím o tom, že tam máme někde i jako potvrzení po telefonu, což už je úplný bizár, ale tomu člověku tu léčbu rovnou předepsat. A samozřejmě on to taky vnímá úplně jinak, když ten lék dostane od toho doktora, než když je honěn někam dál. Takže pro nás to nějaká práce navíc je. Souhlasím s váma, co jste řekl, že praktičtí lékaři jsou skupina jako nehomogenní, je nás skoro 5000, celá řada kolegů je opravdu jako v důchodovém věku a jestli celý život neměli připraveni poskytovat nějakou péči anebo neměli přístup k té léčbě, tak se nedá očekávat, že se to změní mávnutím kouzelného proutku, což je otázka, jak se na to budeme dívat, jestli to je v podstatě důvod zase se nebát těch obrovských nákladů, protože vždycky je tam nějaká setrvačnost. Když vidíme, jak se začínali praktici starat o diabetiky, tak tam byl poměrně pozvolný nástup. Antidepresiva taky nenapsal hned první, nebo SSRIčko první rok, každý praktik museli si je ošahat a zvyknout si. Ale na druhou stranu je tady velmi jako progresivní skupina mladých praktických lékařů, kteří prostě přicházejí do toho oboru a není důvod je jako brzdit. To je budoucnost toho oboru. A ono v neposlední řadě to zvyšuje jako atraktivitu toho oboru, že? A bude to jako, může to dál natahovat lidi nejenom jako nové, ale třeba i z okruhu ambulantních specialistů, že? Když by chtěl být internista praktik a zjistit, že může přepisovat jako třetinu léku, co předtím přepisoval, tak asi je to taky nějaká jako věc. Já bych možná postupně, mám pocit, že jsme jako vyčerpali téma, jestli s tím souhlasíte, a bylo velice specifické, řekli jsme si, kde jsou teď asi ty pozice, řekli jsme si, že tady 2 teď důležité, nebo možná 3 důležité procesy, hloubková revize bisfosfonátů, která začne 3.7. To jsem řekl já, takže to samozřejmě nebude v zápise. Ale tam si vyzkoušíme, jak ty strany jsou schopny v tom jako živém správním řízení se dohodnout, jak to dlouho bude trvat. Pak je tady jakoby vlastně proces na ministerstvu s právním jako návrhem SVL a případně samozřejmě interní diskuze, která bude zajímavá, odhalí možná něco, co tušíme a nebude jednoduchá, ale zdá se, že aspoň tady na tom kulatém stolu ta shoda jako o té určité iracionálnosti těch elek jako existuje. A pak to byla otázka těch dalších skupin a bisfosfonátů a jejich zařazení do nějaké koncepce disease managementu, screeningu a vlastně většího přenášení té koordinace jako na úroveň jako praktiku a primární péče. Takže za mě moc děkuji. Předám slovo Davidovi, jestli nás pochválí, nebo... Ne, já moc děkuji za tu diskuzi, děkuji i za tu shodu, že tady všichni vidí, že je potřeba pokračovat a hledat ty cesty. Já myslím, že kromě těch uvolněných molekul, které už jsme viděli, že se povedly, tak je i mnoho těch příkladů z praxe, které ukázaly, že to je cesta správná. Těch příkladů bylo, bychom mohli ukazovat z diabetu. Máme tady diabetologický registr a profesor Dušek nebo profesor Kval ukazovali, že ta léčba se nejenom nezhoršila, že se zlepšila po vstupu praktiků. Když paní ředitelka Storová formulovala obavy některých těch odborných společností k tomu, jak bude péče u některé ty skupiny pacientů po vstupu praktiků. Já bych připomněl třeba spolupráci s onkologickou společností a follow-up pacienta po onkologické léčbě. Velmi vlastně senzitivní věc, kde velká část onkologů říkala, pro boha, jak to bude vnímat pacient a jak to nebude dojít k zhoršení. A naopak říkají díky té spolupráci, že to, že praktik se stará o ty pacienty po té intenzivní, vlastně tu péči zlepšilo, protože si dává, je velmi pečlivý. Podobným způsobem s profesorem Žeškou u hypertenze, u cholesterolu. To znamená, těch případů bychom mohli tady, myslím, formulovat velmi mnoho a věřím, že i v budoucnu tím pádem takové to dogmatické vidění, že praktický lékař se o pacienty starat nemá, už jako vlastně už nyní jsme tady v té situaci, že to nebude. Tomáš tady ukazoval ty milionové skupiny, ty kohorty u jednotlivých chronických onemocnění. Jasné, že bez primární péče velmi silného zapojení praktiků a praktiků pro děti to nejde. Vidíme rozpad dětské psychiatrie, jak by vypadala možná péče o dětské pacienty, podle se dermatologie, oblast alergie, astmatu. Já myslím, že to jsou celé skupiny a dobrá zpráva je, že tady klíčoví hráči vyjádřili ochotu tu situaci řešit. Těšíme se na to, co se stane po létě, jak najdeme cestu pro krok dál a děkuji moc za to, že jste si udělali čas a hlavně za tu ochotu tu věc posunout dál. Takže krásné léto.